nebýt? To je otázka. Je důstojnější strpět pomyšlení, že násilnický osud do nás bije? A nebo se vzepřít moři trápení a tím to skoncovat? Zemřít. Spát. A je to. Tím spánkem říct je konec srdcebolu i stovkám běžných útran, kterých tělo je dětice. Vždyť to by znášel bič a výsměch doby, urážky pyšných, křivdy tyranů, bolesti malých lásek, právní kličky a nestoudnost úřadů. Co tu chce, Ofélie? Vzpomeň, nymfo, mých hříchů ve svých modlitbách. Výsosti, jak jste se měl celou tu dobu? Děkuji za optání. Dobře. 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 Princi, mám od vás drobné pozornosti a dlouho už se chystám vám je vrátit. Prosím, vemte si je. Ne. Ani nápad. Já vám jak živ nic nedám. Sám dobře víte, výsosti, že dám. A k tomu slova, něžná jako dech, že byly ještě dražší. Vemte si je, ztratili by mě. Ha! Jste počestná? Prosím. Jste krásná? Co má vaše výsost na mysli? Protože jste-li počestná i krásná. Neměla by se vaše krása stýkat s vaší počestností. Může snad krása mít lepší společnost? Ale zajisté. Krása totiž spíš dokáže udělat z počestnosti kuplíšku, než aby počestnost krásu přizpůsobila ke svému obrazu. Mýval jsem vás rád. Jistě. A také jste mě o tom přesvědčil. Neměla jste se nechat přesvědčit. Náš starý kmen se nezapře. Ctnost ho nedokáže přelobovat. Neměl jsem vás. Tím víc jsem byla podvedena. Jdi do kláštera. Nebo chceš rodit hříšníky? Kde je tvůj otec? Doma, princi. Tak ať za sebou zamkne. Nikde jde hrát básna nebude. Jen ve svém vlastním domě. S Bohem. Pane na nebi, pomoz mu. A nebo, jestli se chceš mé mocí vdávat, vem si nějakého pitomce. Protože rozumní muži dobře vědí, jaké popory z nás děláte. Jdi do kláštera. Jdi ahonem. S Bohem. Nebeské síly, zpamatujte ho. Ty vaše barvičky já také znám. Bůh vám nadělil jednu tvář, ale vy si děláte druhou. Hopkáte, capkáte a kňouráte. Božího tvora pořádně nepojmenujte. A z hlouposti si děláte zástěrku. Nechte toho povídám. Už mám toho dost. Z toho jsem se zbláznil. Jak vzácný duch se tady zhroutil. Vzdělanec, šlechtic, voják, růže a naděje své země. Všechno pryč. A já, nejstrápenější ze všech žen, která jsem sála hudbu jeho slibu, slyším ten mocný, urozený mozek skřípat jak rozladěnou zvonkohru.